Virus VGJ2 je akustická kytara typu jumbo, tedy westernová nebo folková kytara s kovovými strunami, větším objemnějším tělem a plnějším zvukem s výraznějšími basy. Virus VGJ2 přichází v provedení Natural Mat, s tenkým matným lakem na povrchu, který dovoluje nástroji lépe dýchat a rezonovat a zvuk je tak živější a více otevřený. Tělo kytary je vyrobeno z přední rezonanční smrkové desky, zatímco luby, zadní deska i krk jsou z javoru. Krk je vybaven výstuhou, která umožňuje upravit nastavení do hmatu. Hmatník i kobylka jsou ze dřeva Purple Heart, známého také jako Amarant, které je tvrdé a voděodolné a zaručuje tak stálou rovnost hmatníku. Krk je osazen 20 pražci. Nultý plastový pražec má šířku 43 mm a menzura je 650 mm. Na kytaře jsou nataženy fosforbronzové struny Daddario EJ16. Virus VGJ2 je perfektní jumbo pro začínající i pokročilé kytaristy, které ve své cenové kategorii překvapí nejen bezchybným zpracováním, ale i silným a bohatým zvukem. K vyzkoušení i zakoupení v obchodním domě hudebních nástrojů CMI Plaza v Hradci Králové nebo na e-shopu cmias.cz.